Nebo takový to je, když moc pomalu přidej. Přidej. Jo, dávám si tady další červený trailík ve Španělsku. Už se přesouváme na sever. Pomalu míříme zpátky do Prahy. Kročím tady tím kamenitým trailíkem dále. Mám celkem nějaký gumy, protože tady v tom suchém terénu to jinak moc nedrží. Jako nějaký sezďák by tohle pobral asi být v pohodě. Tak, tady trochu zpomalíme. Protože to už je celkem dost rozbitý. Tady výjezdík nahoru. Ale krásný to tu je teda. To jo. Tak, to byla jedna lanička, teď si vyšlápneme zase kousek nahoru a dáme si druhou, taky červenou. Jedem. Tak, jsme zase nahoře. Další červený trailík, Parkmon. Tak uvidíme. Jedem. To je zábavný. Pecka. To. Větev. Thank you.
poradí. Jedem dál. Tady horem. Ostrý. Ohoho. Cezdík. Malej. A jo. Super. Další. Je malej. Další. Paráda. Yes, tak to bylo super. Tlaku out.